jaký je rozdíl mezi keto, low carb a slow carb. Dneska si to vyjasníme a zjistíme, která je nejvhodnější pro vás. Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a mojí misí je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítaní ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Srdečně vás tady vítám, pokud jste ještě nedali odběr, tak určitě dejte, protože tady najdete všechny důležité videa jasně a přehledně o tom, jak zhubnout bez stresu, jak si nastavit hlavu, jak cvičit, jak se hýbat. A teď nově i pro dámy hubnutí po porodu, pokud některá zrovna jste v téhleté životní fázi. Více se dozvíte na Instagramu, na Facebooku, takže určitě se připojte. A dneska právě v tomhletom duchu se podíváme na video, které by mělo jasně, stručně a přehledně a taky jednoduše vysvětlit, jaký je teda rozdíl mezi keto stravováním, low carb stravováním a takzvaným slow carb stravováním, neboli i dietou. Někteří lidé to slovo dieta nemají rádi, ale dieta je zcela neutrální slovo, které zkrátka odkazuje na styl stravování nebo způsob stravování. Takže já ty slova budu pro jednoduchost používat navzájem střídavě, protože prostě je to i kratší a podobně. Tak, ale pojďme už teda, ať nezdržujeme k tomu, jaký je v tom rozdíl a proč vůbec to řešíme, protože spousta lidí nemá úplně jasně přehled, co znamená keto dieta nebo keto stravování, co je to low carb a co je slow carb a podobně. Takže a nejdříve se podíváme na keto. Proč? Protože to je můj oblíbený styl stravování, ale taky v sobě má nějakých pár háčků a docela složitostí. Dělala jsem o tom video, pokud jste neviděli, mrkněte na video, kde ketozu rozebírám dopodrobna. Tady se budeme spíše věnovat, jak říkám, těm rozdílům. A takže, kdybychom si to měli definovat, keto stravování je typ stravování, kde máme ze sacharidů v celkovém tom koláči jenom 5% kalorií z těch všech přijatých a nebo maximálně 20 gramů. Takže z toho vyplývá, že je to velmi striktní, pokud o tom slyšíte poprvé. Jak říkám, je to celkem rozsáhlé téma, nebudu se tomu věnovat úplně do detailu, ale abyste nepřekročili 5% kalorií ze sacharidů, pak musíte vyloučit skoro všechny sacharidy, kromě zeleniny, která ale ještě ke všemu neobsahuje mnoho cukru. To znamená, že zeleninu, která obsahuje mnoho cukru, si můžete představit jako červenou papriku, kdežto zelenina, která obsahuje minimum cukru, by byl třeba polníček, špenát a podobně. Takže dáváme přednost té listové, té méně sladké zelenině a z ovoce se tam nevejdeme skoro vůbec až na nějaké borůvky, maliny, jahody. Takže jak říkám, klíčový je ten obsah těch sacharidů a je to dieta, což je taky velmi důležité, kde je jenom mírné množství bílkovin. Tady to je potřeba hlídat, protože tam dělá spoustu lidí taky chybu, že mají hodně tím pádem ve stravě bílkovin, ale pokud chcete být v ketóze, tak jenom asi okolo těch 15% těch kalorií by mělo být z bílkovin a zbytek teda z tuku. Tohle to je prostě definice. Plete se tam do toho spousta věcí a takových, řekla bych, jakoby předsudků. Někdo si myslí, že ketóza je nebezpečná, že to znamená, že lidé jedí hlavně maso a sýr. Tak to vůbec být nemusí. Ten zdroj, z čeho ty tuky ideálně zdravé přijímáme, už je potom sekundární věc. Existují vegani, kteří jsou v ketóze a někdo naopak potom samozřejmě přijímá většinu těch kalorií z živočišných produktů, jako je maso a podobně. Takže o tom jsem taky mluvila ve videu, pokud jste neviděli, mrkněte se na video, které mluvím o tom, že pokud jste na nízkosacharidovém stravování nebo i na keto stravování a nehubnete, pokud je to váš cíl, tak to může být právě proto, že děláte třeba některou chybu, že jedete takzvané špinavé keto, to znamená, že většina vašich kalorií pochází z nějakých ze slaniny, škvarku, sádla, vajíček a podobně. Tyhle ty věci sami o sobě nejsou špatné. Problém je v tom, že tradiční, zvlášť české zemědělství, to, které funguje na tu průmyslovou výrobu, zkrátka je nastaveno tak, že ten obsah těch živin, ať už škodlivých nebo těch, které tam hledáme, prostě nemusí být ideální. To znamená, že pokud máte vajíčko od slepice, která běhá po zahradě, má svoji přirozenou potravu, je to velký rozdíl, než když si koupíte vajíčko od slepic, které jsou chovány tím průmyslovým způsobem v klecích,
Takže s tím pak samozřejmě souvisí taky ta kvalita toho zdroje těch kalorií. Ale jak říkám, to je zase na dlouhou debatu, do toho se nebudeme pouštět. Co je důležité? Důležité je, že ta definice toho ketostravování je velmi striktní. A je to velice restriktivní styl, to znamená, že pokud chcete jít do restaurace nebo chcete jíst někde něco na nějaké návštěvě, s velkou pravděpodobností už se prostě do ketostravování nevejdete. Navíc to chce trochu cvik, informace, není to pro každého, musíte si o tom trošičku načíst. A často se měří nebo se posuzuje, zda jste v keto za pomocí měření proužků, kde se měří obsah ketonu v moči. To ale vůbec není přesné, vůbec to nemusím vypovídat o tom, zda jste v ketoze nebo nejste. Takže jak říkám, není to úplně ten nejjednodušší styl stravovací a proto většina lidí, která se pro něj rozhodne, tak se pro něj rozhoduje jenom krátkodobě, což je pochopitelné, protože prostě dlouhodobě je to velmi omezující a jak říkám, nemůžete si zajít do restaurace, nemůžete si na žádné návštěvě téměř nic dát a podobně. A jsou zase lidé, kteří dlouhodobě jsou v ketoze, takže určitě se to zvládnout dá. Kdybych určitě doporučila, ať se na to mrknete, pokud máte nějaké problémy, například bolesti kloubů, nějaké zánětlivé onemocnění. Často ketostravování způsobí, že většina těch zánětlivých potravin se přirozeně vyloučí a tím pádem se může váš zdravotní stav zlepšit. A jak říkám, je velice klíčové dělat to správně, protože pokud třeba uděláte tu chybu, že tam máte moc bílkovin, ty se potom mění na cukry a v kombinaci s tím vysokým obsahem tuku ve stravě můžete naopak velmi rychle začít přibírat. Takže zvažte. No a tady přichází potom ke slovu takzvaný low carb neboli nízkosacharidové stravování, což je určitá verze ketostravování, pořád jsme v té krajině nízkosacharidového stravování, tady už je ale mnohem, mnohem větší prostor, je to flexibilnější typ stravování. Ten počet sacharidů, ať už v gramech nebo na procentech, je zkrátka vyšší, zase to záleží, tam ani oficiální definice není, každý si low carb představuje trošičku jinak, můžeme se bavit od těch 21 gramů sacharidů až u některých lidí potom 150 gramů sacharidů, takže máte tam velmi velké rozpětí, tím pádem můžete i mnohem více potravin. A ten seznam toho, co omezujete, není tak široký. Takže pro dlouhodobou udržitelnost a pro takové nějaké to sociální fungování je to určitě přívětivější dieta. Zase, ten obsah těch bílkovin by tam neměl být tak vysoký a drtivá většina těch kalorií by měla pocházet zase z tuku, ideálně z těch zdravých zdrojů. Jak říkám, máte tam široké pole, kolik těch gramů těch sacharidů můžete v té stravě mít, takže si můžete najít svoji ideální hladinu, což je taky obrovská výhoda a jedna z věcí, které se mi na tom líbí. A jako třetí máme takzvaný slow carb. To je ještě méně definovaný výraz. Úplně původně ta dieta pochází od Tima Ferrise, kterého já jsem velký fanoušek. Takže můžete na něho mrknout na internetu. A slow carb zkrátka zařazuje i některé další zdravější potraviny. To znamená, v našem pojetí slow carb často bývá i to, že můžete například těstoviny, které jsou významným zdrojem jak bílkovin, tak dalších nutričních látek, které zkrátka nikde jinde než v luštěnině byste buď nenašli, nebo těžko hledali. Takže pokud chcete jíst například dál luštěniny, zase to může být pro vás varianta. Tim Ferriss to definoval trošičku užeji tu dietu, to znamená, že on tam má důraz na proteinovou snídaní, za což bych se přimlouvala, i když těch proteinů nebudete mít většinu, jak jsem to zmiňovala na tom začátku, že to bývá častá chyba, přesto ve snídani by ten protein měl být, protože to významným způsobem ovlivňuje potom management krevního cukru během dne. A jak říkám, od Tima Ferrisse taky pochází myšlenka toho, nejíst svačiny během dne, to už jsem taky zmiňovala v mnoha mých videích, proč to nemusí být ideální varianta, takže mrkněte. A velký důraz je tam na glykemický index, takže to třeba vysvětluje to, proč v některých typech low carb diety nebudete mít třeba batáty, protože ty mají taky hodně sacharidů, stejně jako brambory. Ale co se týče glykemického indexu a nutričního využití, tak tam je to pole velké, je to jedna ze super potravin, to znamená, že pokud byste to chtěli definovat jako slow carb, tak tam se určitě třeba sladké brambory zrovna vejdou. Potom tam je jeden psychologický aspekt a to je jednoho takzvaného toho cheat day, to znamená dne, kdy si můžeme dát cokoliv chceme.
Takže to taky psychologicky pro mnoho lidí, kteří se snaží přejít na nějaký druh stravování, aby zhubli, může být určitě přínosné. Tim Ferriss dál navrhuje vyřadit smažené jídla, takže s tím bychom asi mohli souhlasit, s vysoce průmyslově zpracované potraviny, hlavně ty karbohydráty. Co naopak Tim Ferriss vylučuje, ovoce, za to bych se naopak přimluvila tam nechat, protože já si myslím, že ovoce obsahuje takovou kombinaci vitaminů, minerálu a vlákniny, a ta fruktoza v něm je právě ošetřena tou vlákninou. To znamená, že zase těžko byste hledali jinou potravinu, kde byste našli jedinečnou kombinaci těchto látek jako v některém ovoci. A navíc, jak říkám, ta fruktoza nezvedá krevní cukr díky tomu, že je zpracovávána pomalej. Ale je pravda, že evolučně nejsme úplně nastaveni na to jíst ovoce celý rok. A taky v té dietě Tima Ferrisse najdete, že by se neměly pít kalorie, což je taky důležitý důvod. Mrkněte na video, dělala jsem, proč nehubnete. Může to být jeden z důvodů, že lidé vlastně si neuvědomí, že můžou spoustu těch kalorií za den vypít, nemusí ho nutně sníst. Takže to může být jedna z těch brzd, proč třeba vaše cíle nenaplňujete tak rychle, jak byste si přáli. A jak říkám, jsou tam zmíněny i některé doplňky, je to trošku složitější koncept, ale ne všechno, co, jak jsem říkala na začátku, se jmenuje slow carb, pochází právě od Tima Ferrisse, bylo to přetvořeno a už trošičku přeměřeno. Ale přeměněno. Takže máme tady 3 žhavé kandidáty, které si můžete přizpůsobit tak, aby vám to stravování sedlo na míru. A zvláště poslední 2, to znamená low carb a slow carb, možná může být něco, čím se určitě můžete nechat inspirovat. Takže dejte mi vědět, jaká je vaše definice, jak vy to implementujete, inspirujte ostatní a těším se na vaše komentáře níže. Díky, že jste se dívali, mrkněte na ty videa v těch konečných obrazovkách, ať už se týkají low carb nebo keto. A vítejte na cestě.